Milí předškoláci, dneska vám trošičku tak skončilo bezstarostné období, kdy jste si ve školce jenom hráli. Sice jste se naučili plno krásných věcí nových, ale ve škole tam to bude horší. Ale ničeho se nebojte, protože na vás ve škole čeká hodná paní učitelka, která se na vás od září už moc těší. A pan ředitel se na vás těší. Dneska je tady tak trošičku na tajno, aby se s váma seznámil, jak to vypadá, aby ho potom 1. září mohl přivítat. Šimo nám chce něco říct. Já nebudu chodit tady do školy. To nevadí, všude je první třída pěkná. I v Černé hoře, i všude jinde. No vidíš to, Maková panenka s Emanuelem všechno ví. Takže teď bychom přistoupili k slavnostnímu pasování vás, budoucích prvňáčků, dneska ještě předškoláčků. Takže, koho přečtu jménem, přijde za Emanuelem, ten mu dá krásnou školáckou šerpu a od paní učitelek dostane něco na památku, aby na mateřskou školku v Lipůvce hezky vzpomínal. Takže, Janička Bušová. Dostaneš knížečku a pojď tady za mnou nakonec. Podpažu. Kapitánka Petra Jasková. Martin Číha. Lukáš Smrš. Jakub Svejskal. Přičkoláčka, pasníky na prvňáčka. Tomáš Svejskal. Lucka Švardová. Lucka Šplíchalová. Šimon Zutal. Sandra Motičková. Rostíku po slunce. Tamta Doveželová. Verunka Košťálová. A ještě musíme omluvit dvě děvčata, která jsou asi dneska nemocná a půjdou do první třídy, a to je Michálka Skoumalová a Amálka Svobodová. Takže ještě tyhle dvě budou s váma chodit do třídy. Někteří nám teda z Lipůvky utečou do jiné první třídy, ale to vůbec nevadí, tam určitě čeká hodná paní učitelka. Píše se jedna, nebo je ještě plno známy? No, je plno známy. Je plno známy. Takže moc jedniček bude děcka na pololetí. A v září se na vás těšíme ve škole. Na shledanou.